Takže lidi, teda Trmis, a já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát u videa o artefaktu pro Demon Lodge Warlocky, The Skull of Thalkiel. Tomuto artefaktu se také říká Skull of the Menari, jelikož tento artefakt je doslova lepka jednoho z mocných Menari. Tento příběh je velice parádně zpracovaný a ohromně jsem si ho užil. Jelikož je toto video první z artefaktových pro Warlocky, tak se podíváme i na úvodní quest do Legionu pro tuto klásu. Pokud nechcete vidět úvod a rádi byste přeskočili na začátek příběhu pro artefaktovou zbraň, zde je časový odkaz, kde začneme s artefaktem. I'm on one of your time, Warlock. The Council of the Black Harvest requests your assistance. Zpočátku jsme skontaktováni orkským varlokem Ricinem Flameskaulem z rady Černé sklizně, což je skupina černoknižníků, kteří se semknuli a utvořili tento spolek po pádu Deathwinga. Ricin nás žádá o pomoc při rituálu vyvolání mocného démona, aby mohli začít nasávat moc samotného Twisting Nedru, spletitého podsvětí. Vydáváme se tedy za ním do dalaranských kanálů, kde se střetneme se zbytkem rady. Join us at the Circle of Wills in Dalaran's underbelly, Warlock. My portal will take you there directly. We will be waiting. Jeden z prvních členů, které potkáváme, je gnom Zelifrax, který má vyvolávání na povel. If you mess with the sixth is here, let us begin. Zelifrax will lead us in the ritual. You have studied the rites, gnome. Yeah, don't worry about me, hothead. I know what needs to be done. Akris Normanoff. I need everyone to channel on the portal. This ritual requires our unwavering concentration. It is not our concentration that should concern you. Let us hope our newest addition can keep up. What are you waiting for, new blood? Begin! Společně s ostatními začneme koncentrovat svou sílu na portál a započneme tak vyvolávání démona. Your power is impressive, Warlock. The ritual begins! Kyrest alak yurthognorush. Be prepared. We're reaching deeper into the nether than ever before. Who knows what we may find? Gal Nortalesh Daval. Keep focused. I sense a being of great power on the other side. Zorar Ikvar! Telosh! Zelifrax! Or was it Teloth? I'm always mixing those up. No! The portal! Who dares summon me? Need assistance? It is I, Zelifrax Wobblepox! You will serve me, demon! Trifling gnome, I think not! Foolish mortals! You think yourselves worthy to enslave the mighty Jagannoth? It is you who will be made to serve! Zelifrax na neštěstí rituál naruší tím, že si poplete slova zaklínadla a vyvolá tak neochromeného démona Jagannotha, který všechny černokněžníky překvapí a omráčí. Gnom se pokusí démona ovládnout, ale Jagannoth ho vezme do spáru, odhodí ho nakonec místnosti, čímž ho zabije. Poté ostatní černokněžníky uvězní na planetě Plamenné legie, která je nám známá jako Dreadscar Rift. So, the new blood awakens. You were spared the brunt of the Pit Lord's assault. A pity. We would seem to be Jagannoth's prisoners on some forsaken Legion world. Imagine the horrors he has planned for us. Personally, I would prefer to avoid such torment. Pain. Hard to focus. I've no time. Quickly, before our jailer turns his attention to us, you may be able to control him long enough. Probudíme se v naší cele a musíme zajistit únik jak sobě, tak Ricinovi tím, že ošálíme a zabijeme našeho démonského žalářníka. I obey. What trickery is this? No one escapes my cells! I don't know. Jagannoth will end you.
That was Chewbacca. The others might yet live. I am too wounded to go with you, Warlock. Find the others. Together, you might survive this. Leave me! Ritterson Flameskull is no one's burden. Ritsina tedy necháváme opodál a sami se vydáváme na záchranu ostatních členů. What does friend? What? Please don't hurt Calidus. Calidus is serving to the cruel Jagannath. He abuses and mocks poor Calidus. But you could be his undoing. Calidus will distract centuries. You find your friends. We will meet again soon. Na cestě potkáváme příšeru Rusty Wormtongue. Představí se nám jako Calidus a začne nám povídat o jeho krutém pánovi Jagannathovi. Za záminkou toho, že bychom Pitlorda mohli sesadit z vlády této říše, se nám rozhodne pomoct a odradí pozornost ostatních démonů, abychom se mohli vydat zachránit zbytek vězňů. Nejprve osvobodíme nemrtvou Jubeku. My demons stand ready. I was nearly food for the hounds. Thank you. Poté Vorgena Zinina. Your silence cannot last forever, Worgen! A jako poslední elfku Shinfell. Is that the best you've got, demon? I thought your kind knew how to torture. Pathetic. Savor your words while your mind can still form them, worm. I appreciate the assistance, Warlock. These demons are dreadfully boring. Wait, where is Ritson? The orc was gravely injured and cannot follow. No matter. We four should suffice to control that pit lord. That is still our goal, yes. Fine, stubborn Worgen. Escape shall be our first priority. But if the opportunity to enslave the demon presents itself, I say we take it. Then it's decided. Let's keep moving. Poté se opět setkáváme s Calidusem, který nám povídá o mocných artefaktech Jagannotha, se kterými bychom potenciálně mohli této planetě vládnout. This way! Over here! What is this miserable creature? Calidus is a friend! You will see. Jagannath hunts powerful weapons. Friend could use these weapons to rule this place. Rule? I like the sound of that. Slow down, Shinfell. How do we know we can trust this thing? You must trust Calidus! Come to the archives! It's not far! I don't know. I've got a bad feeling about this. Probujeme se do archivu, ve kterém nacházíme množství knih Plamenné legie, ale ta, která nás nejvíce zajímá, je kniha o zbraních. This is amazing! Think of all we could learn from these tomes! Not to mention the power they could give us. This is the tome you seek, friend. Take it! Then we can leave this place before Jagannath finds us! Jakmile ale knihu sebereme, zjeví se nám Pitlord Jagannath, který zajme některé černokněžníky a my jsme nuceni vydat se na útěk. Insolent wretches! It would appear we've been discovered. Did you think you could escape my grasp so easily? Unhand me, wretch! Haughty warlocks! You presume to issue commands to my kind? Face the consequences for your insolence! Shinfell, no! I will smash you like the insignificant gnat you are! Burn! Burn in the fell fire! Flee, friend! We must escape through the gateway! Zinnin, look out! Your skull will make a fine trophy! Zinnin! Oh no! Press on, Warlock! Close the portal! I will burn you to cinders!
Naším úkolem je dostat se z této planety a uzavřít tak portál, aby se démoni nemohli dostat na Azeroth. The path is clear! Hurry! This is not over, Warlock! I will see the end of you! Utéct se podaří pouze nám a Kalidusovi a s ním se také vydáváme zpět skrze portál do našeho světa, čímž ho uzavřeme. Ah, you did it, friend! The portal is closed. He cannot pursue us here. Kalidus is eager to how he must find the weapon so the Jagannoth can be defeated. The book is the key. A tak je to na nás a Kalidusovi, abychom se vrátili zpět na Dredscar Rift a osvobodili naše kamarády. A tím končí úvodní quest pro příběh Warlocků. Nyní se vydáváme do příběhu samotných artefaktů. Samozřejmě, jak jsem sliboval na začátku videa, toto video bude o artefaktu pro Demonology Warlocky, Lepka Monary Thalkiela. Zaklínač Thalkiel byl kdysi jeden z nejmocnějších Eredarů, který se mezi prvními rozhodl zkoumat umění vyvolávat a ovládat démony. S touto mocí se chtěl stát absolutním vládcem Argusu. Jeho mladý učeň Archimond tuto skutečnost vyzradil vládcům této planety, Velenovi a Kil'jaenovi, což vedlo k ukončení jeho studií, ale hlavně k jeho smrti. Sám Archimond se postaral o setnutí hlavy svého bývalého mistra. Jeho lebku vystavil jako varování pro ostatní, kteří by se byť jen pokusili zahrávat si s démonickými silami. Po pádu Argusu byla lebka děděna z démona na démona, až dokud se k ní nedostal pán děsu Mephistroth, v jehož rukou se nyní nachází. Kalidus nám říká, že jediná nevýhoda této lebky je, že má svou vlastní mysl, což ale můžeme využít pro náš prospěch. Než započneme rituál, ve kterém se pokusíme s lebkou komunikovat, požaduje po nás Kalidus několik ingrediencí z Dalaranu. Ampulku krve z jelena, dozrálou brandy z hospody, prach z hrobu a horkou naftu z dílny. Kalidus found a perfect spot for the ritual. Come, friend, meet Kalidus in the room behind the curtains at the place called the Violet Gate. Poté se máme s Kalidusem sejít ve Violet Gate. Jakmile na toto místo dorazíme, můžeme začít s rituálem. Lebku se musíme pokusit přemluvit, že je v jejím nejlepším zájmu, aby nám sloužila. Now what? One day, I will free myself of your control, and... Wait, you're not my master. Thalkiel nám říká, že nejsme první, kteří ho skontaktovali. Jsme jen další tvor ze světa, který brzy pohltí plamená legie. Říká, že nemáme šanci a doslova nám řekne, že se máme přestat snažit a skočit do ohně. Very well. Come to Fell Soul Hold, if you truly believe you can free me. But if you're not up for the challenge, you'll be joining me in eternal torment. Kalidus knows where that is. Kalidus can help. Po přemlouvání nám vyzradí místo, kde ho pán děsu uvězní, na místě zvaném Fell Soul Hold, které se nachází v Suramaru. Vydáváme se tedy na toto místo. There you are, mortal. I sense you are near. Move quickly and head down the path. The master is gone and his minions gorge upon my power. Come, repay this degradation. I must introduce them to unfathomable levels of pain. Thalkiel nás navádí, kudy jít, s tím, že jeho pán je momentálně zaneprázdněn. Good. Now, before the master returns, slay my captors and free me. Dostáváme se k místu jeho držení, ale v tom se zjeví Mephistroth, lebku zajme a povolá na nás démona. Foolish warlock! Did you really think I would remain unaware of your infantile plot to steal my treasure? You underestimate the Nathrezim. As for you, treacherous skull, I'll deal with you later. Come to me, servant of Hellfire! Rid me of this uninvited guest! Fire the guns! Cover the path in Hellfire! Don't let that warlock through! Poté, co ho zabijeme, se vydáváme za Mephistrothem a musíme zabít vlny jeho služebníků, abychom se mohli vydat za lebkou. Your persistence will be the death of you! Minions attack! Do you hear me, mortal? Mephistroth, imprison me at the far side of the valley. Hurry, I sense he is preparing for something significant. Playtime's over, mortal!
Actually, sister, playtime has only begun. Did you think I would stand idle as you clawed your way through my minions? Listen, mortal. As the treasure you fight so hard to obtain is broken to my will! Curse you! I will not give in! Konečně se dostáváme k Mephistrotovi a utkáme se s ním v souboji. I grow tired of your interference! Die! Enjoy your victory while you can, Warlock. This isn't over between us. It has only begun. Mephistrota porazíme a cesta k lebce je volná. A tak držíme ve svých rukou lebku Talkiela a stáváme se jeho pány. Freedom! The feeling is sweet. But Mephistrot's magic has diminished my power. Let's depart this place before the Dreadlord is able to return. Poznámka pod čarou, zde bych se chtěl omluvit za okno vypršení Class Trialu. Video jsem nahrával na PTR za Class Trial Warlocka a myslel si, že tento systém mají lépe vyřešený. Bohužel jsem musel rychle quest dokončit, než mě hra vykopne. Poté, co by mě hra vykopla, bych se totiž k postavě už nemohl vůbec dostat, jelikož na PTR vlastně ani nejde koupit level boost. Konec poznámky pod čarou, pokračujeme s videem. Vracíme se tedy za Kalidosem, se kterým se také vydáváme zpět do Dreadscar Rift, abychom osvobodili naše kamarády. So, the little warlock returns. You're too late to save your friends. They have the honor of amusing my lord, Mephistroth! He will be pleased to receive yet another gift, and I will happily deliver you to him. Come, Warlock! You will be broken! Abychom se stali vládci této planety, musíme zabít Jagannotha a vzít jeho démonické srdce. A tak se utkáváme s Pitlordem Jagannothem, mocným generálem Plamenné legie, vládcem této planety. This power you wield, it's not possible! This cannot be! Mephistroth will take you! Oh, Jagannoth is slain! Now take his heart! You will be the lord of the Dreadscar! Démona v boji zabijeme a vyřežeme jeho srdce. Bring the heart to the altar. This way. Srdce poté vystavíme na oltáři, čímž dáme na znamení, že jsme se stali pány této říše. So mortal. You have slain one of my generals. Savor your victory while you can, Warlock. This war is far from over. We will meet again. Friend, the Dreadscar have come to serve at your command. Naposledy se nám ještě zjeví pán děsu Mephistroth, který říká, že se ještě shledáme. Více o Mephistrothovi ve videu o dungeonu Cathedral of Eternal Night. Video na tento dungeon naleznete v popisu nebo kliknutím na ikonku i v pravém horním rohu videa. Ostatní démoni z této planety přiběhnou na naši pomoc a stávají se našimi služebníky. Teď už jen zbývá se podívat na schopnost této zbraně, její talenty a alternativní vzhledy. Schopnost zbraně se nazývá Thalkiel's Consumption. Lebka vysaje 8% životů ze všech démonů v naší moci a vypustí kletbu na náš momentální cíl, jež způsobí poškození rovné množství vysátých životů. Talenty zbraně jsou následující. První velký talent nese název Thalkiel's Discord. Naše Shadow Bolty a Demon Wrath občas způsobí to, že Talkiel začne zuřit, teleportuje se k nepříteli a začne na něj křičet, čímž ho bude zraňovat po dobu 6 sekund. Druhý talent se jmenuje The Expendables. Pokaždé, když naši vyvolaní impové zemřou, inspirují okolo sebe naše ostatní démony, čímž zvýší jejich poškození o 1%. Tento buff se stakuje až na 10% zvýšení. Třetí talent se nazývá Stolen Power.
Pokaždé, když kterýkoliv z našich impů vykouzlí ohnivou kouli, dostaneme jeden stack buffu Stolen Power. Poté, co tento buff dosáhne množství 100, náš další Shadow Bolt dá o 100% větší poškození. A zde jsou alternativní vzhledy této zbraně. A to by bylo všechno pro toto video. Tento příběh se mi velice líbil, Varlokové mají v Legionu opravdu parádně našlápnutou klasovou fantazii, v příběhu se vyskytují zajímavé postavy a artefakt, který jsem dnes získal, je také celkově tematicky velice parádní. Dále musím uznat, že se mi Demonology Warlockové velice líbí svým stylem hraní. To by bylo ale vše pro toto video. Je pro mě naprosto šokující, když si uvědomím, že nás od čísla 6000 odběratelů dělí necelých 40 lidí. Jako vždycky vám nesmírně děkuji za vaši ohromnou podporu. Všichni jste skvělí. To by bylo ale opravdu vše pro toto video, velice vám děkuji za jeho zhlédnutí, doufám, že se vám líbilo. Pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud chcete co nejdřív vědět o tom, kdy vydám nové video, dejte mi odběr. Do dalšího videa, ahoj.